Škola čar a kouzel v Bradavicích, Kruval, Stříbranov nebo Krásnohulky. To všechno jsou instituce, kde můžete studovat čáry a kouzla. Existuje však hned několik schopností, které si osvojit prostě a jednoduše nemůžete, nebo je to extrémně nepravděpodobné. Některé schopnosti jsou vrozené, jiných se kouzelníci pokoušeli dosáhnout, avšak se jim nikdy nepovedlo proniknout do nich naplno. A právě proto se dnes podíváme na 7 kouzelných schopností, které se prostě jen tak nemůžete naučit. Ještě než se pustíme do tohoto videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam samozřejmě zase najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám bude video líbit, budu moc rád, kdybyste dali like, moc by mě potěšilo, kdybychom pro dnešní díl zvládli alespoň 2000 lajků a také samozřejmě nezapomeňte na odběr. Létání. Jistě byste mohli namítat, že létání je naprosto běžným způsobem přepravy ve světě čar a kouzel. To ano, ale každý k němu potřebuje nějakou oporu, tedy nějaký dopravní prostředek. Kromě zvířat jako je hypogryf nebo testral, je nejpoužívanějším způsobem přepravy vzduchem létací koště, které kouzelníci využívají už celá staletí. Ale třeba v arabských zemích je stále upřednostňován koberec. Nicméně už jste jistě pochopili, že kouzelníci obecně potřebují prostě na něčem sedět, když se vznesou do vzduchu. Způsob, jakým byste se prostě jednoduše sami vznesli, ale zaletěli si třeba na návštěvu příbuzným, prostě není v žádné učebnici. Abych byl ale spravedlivý, existují 2 osoby, které tuto schopnost ovládly. Jelikož ale oba zemřeli velmi brzy poté, co se u nich tato schopnost poprvé objevila, asi se nedozvíme, co je k tomu třeba. Dost pravděpodobně to ale souvisí s čistou černou magií, protože tím prvním byl Lord Voldemort, který to zřejmě naučil Severuse Snape, který byl vlastně druhý, kdo tímto způsobem mohl pohybovat svým tělem ve vzduchu. A také díky tomu takto prchnul ze školy před bitvou o Bradavice. Jen doplním, že bych byl rád, abyste si létání nepletli s přemísťováním. Ve filmech totiž tyto schopnosti de facto filmaři sjednotili. To, jak mezi sebou za letu v podobě bílého a černého kouře bojovali například členové řádu a smrtědi na ministerstvu, se v knihách prostě neobjevilo. Přemístění znamená zmizet z jednoho místa a objevit se na jiném, v průběhu rozhodně nemůžete takto po nikom metat kletby. A tak to, že Voldemort pronásledoval Harryho jen tak, bez koštěte, všechny opravdu překvapilo. Vnitřní oko. Samozřejmě, Sibylla Trelawneyová byla z velké části podvodnice. V tom, že schopnosti jasnovidectví ale zvládne jen naprosté minimum lidí, řekla studentům naprosto správně. I v ní se schopnost vidět do budoucnosti skrývala, ovšem neprojevovala se rozhodně tak často, jak by potřebovala a navíc si tyto tranzy ani nepamatovala. Jestli se to takto děje i jiným věžcům, nevíme. Rozhodně ale můžeme říct, že pokud nemáte vnitřní oko vrozené, asi jen těžko budete něco spatřovat v křišťálových koulích, čajových lístcích nebo na dlani druhého člověka. Pokoušet se dát na dráhu vědmy či jasnovice, tak není pro každého a byť byste tomu věnovali neuvěřitelné množství času, nemuselo by to přinést absolutně žádný efekt. Pokud se ale s takovým talentem narodíte, dost možná, že se z vás stane vyhledávaná osoba, která na svých předpovědích může i krásně vydělávat. No to ale vlastně můžou i šarlatáni, pokud jsou dostatečně přesvědčiví. A to je taky jeden zásadní problém tohoto nespolehlivého druhu magie. Skřípčí a skřetí magie. Kromě kouzelníků obývají magický svět i další tvorové, kteří mají své vlastní magické schopnosti. Když odhlédneme od velké škály fantastických zvířat, která pochopitelně také mívají schopnosti, které si nejsme schopni osvojit, tak existuje několik menšin, které ve světě magie žijí poměrně v úzkém spojení s lidmi, avšak jejich tajnosti kouzelníci nikdy pořádně neodhalili. Jak je známo, skřetí jsou skvělí v práci s drahými kovy nebo ve výrobě zbraní. Žádný lidský výrobce se jim nikdy nedokázal zcela vyrovnat a asi se to ani v budoucnu nepodaří. Není jisté, jestli to není možné, nebo jde jen o neochotu skřetů spolupracovat a prozradit svá tajemství. Nutno ale říci, lidé také nejsou o své hulkové magii příliš dílní. Co se pak týče skřítčí magie, tam je spíše vina na straně kouzelníků, kteří nikdy moc dohloubky neskoumali to, jak jejich kouzla fungují. Nicméně to neznamená, že by nebyly jejich schopnosti zajímavé. Jsou zběhlí především v oboru kouzelných formulí, přeměňování, ale dokáží se i přemísťovat, ba dokonce zautočit. Většinou však své schopnosti využívají jen ve službách svých pánů, takže ti nemají potřebu se namáhat studovat, jak to vlastně jejich služebníci dokáží. Je ale možné, že by se tomu stejně nikdy nenaučili. Odolnost vůči magii.
Byť si kouzelníci jsou schopni osvojit mnoho věcí pomocí kouzel, zajistit si trvalou odolnost vůči magii nemohou. Jistě existují druhy magie, jako je nitrobrana, která vás do jisté míry ochrání, nicméně je musíte umně využívat, stejně jako třeba štítová kouzla. Ale to, že by na vás zásah určitého kouzla běžně neúčinkoval, toho prostě nedocílíte. Tuto schopnost mají vrozenou někteří tvorové světa čar a kouzel. Jsou to třeba obři nebo draci, na které jednoduše omračovací kouzla snadno neplatí a určitě bychom našli i jiné případy. Jako je třeba Hagrid, který jako napůl obr právě tuto výhodu měl, což pocítili pracovníci ministerstva, kteří se ho pod velením Umbridgeové pokusili odvést. Žádné z jejich omračovacích kouzel ho ale nepoložilo a i s tesákem, který takové štěstí neměl, zmizel ze školních pozemků. Hadí jazyk. Mnohé z vás jistě napadla právě tato schopnost, když jste si přečetli název dnešního videa. Kouzelníci jsou schopni se naučit komunikovat s mnoha tvory, třeba Bartemius Skrk nebo Albus Brumbál byli schopni komunikovat v jezerštině, jen naprosté minimum kouzelníků, ale má ve výjimku možnost se přímo od narození dohovořit s hady. Tato vlastnost bývá obvykle považována za znak zla, má přímé spojení se Salazarem Zmiozelem a tak se na ní ve společnosti obvykle nehledí jako na něco zvlášť pozitivního. Samozřejmě se ale najdou i dobří kouzelníci a čarodějky, co tuto schopnost mají. Jak už jsem řekl, hadí jazyk se nedá naučit. Byť samozřejmě stejně jako Ron můžete zkoušet napodobovat zvuky, které někdo, kdo jim mluví, vydává. Obsah takové komunikace ale odhalit schopni nebudete, a tak si asi s žádným hadem prostě nepokecáte. Metamorfomagie. Velmi zajímavá a užitečná schopnost, kterou ale bohužel má jen zanedbatelné procento kouzelníků. Metamorfomák může dle libosti upravovat svůj vzhled, aniž by k tomu použil hůlku a příslušná kouzla. Může si libovolně přebarvovat vlasy, vousy, měnit podobu obličeje a nosu, což se výborně hodí k maskování. V celém příběhu jsme měli možnost zahlednout jen Nymphadoru Tonksovou, která tuto schopnost měla a také ji hojně využívala. Někdy jen tak k pobavení okolních lidí, jindy k tomu, aby se cítila lépe, což bylo především, když hlavu měla do růžova. Nesmrtelnost. Možná, že svým způsobem tohle do žebříčku nepatří. Je ale nesporný fakt, že nikdo, ani kouzelníci, se nejsou schopni naučit čemukoliv, co by na 100% zajistilo nesmrtelnost. Samozřejmě se o nalezení nekonečného života pokoušelo mnoho kouzelníků, čarodějek a vlastně i mudlů pomocí alchymie. Právě kvůli tomu vznikaly viteály, do kterých můžete umístit části své duše, takže pokud vaše tělo skoná, zůstane alespoň vaše duše na zemi v nuzné podobě a máte šanci na návrat. Pokud jsou ale vaše vitály zničeny, tak už vás stejně nic nezachrání. Stejně tak známe i kámen mudrců, který vytvořil francouzský mák Nicolas Flamel. Ten zase kromě zlata z libovolných jiných kovů vytváří elixír života, který když budete pít pravidelně, nemůžete zemřít. Vaše tělo však nadále chátrá a pokud se k tvaru zapomenete napít, nebo k němu nebudete mít přístup, prostě a jednoduše také zemřete. Dokonce ani ovládnutí všech tří relikví smrti nemá znamenat věčný život. Skutečný pán před smrtí neutíká, ví, že musí zemřít. Ostatně na světě existuje mnoho horších a bolestivějších věcí než smrt samotná. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, budu velmi rád, když si vzpomenete na to, co jsem říkal na začátku videa a dáte tomuto videu like, případně odběr u kanálu, pokud vás zajímají podobná videa ze světa čar a kouzel. Budu velmi rád, pokud se uvidíme u nějakého příštího videa, ať už to bude zase Magická sedmička, Potrva hodinka nebo prostě jakýkoliv jiný obsah, který na tento kanál vytváříte.